Teď bychom vám všem poděkovali za potlesk. Jsme strašně rádi, že si tady dneska můžeme zahrát. Je to pro nás čest hrát v Knaku, v teplickém, nejlepším teplickém klubu, vlastně tady na severu. A moc si toho vážíme a budeme taky rádi, když ten klub podpoříte na stránkách HitHit. Ano, HitHit. Všechny informace naleznete na stránkách Knaku. Takže pokud chcete přispět, nebudete přispět nám, jako triu, ale hudebnímu klubu Knak, kterému děkujeme za pozvání a děkujeme, že takový stream dělají, protože podpoří takhle muzikanty, kapely a fungování prostě trošku té kultury. Takže je to super nápad. Jsme za to fakt rádi, kluci, a děláte to dobře. Tak první písnička byla od takového dua bluesového Sanitary Brownie McGee, Walk On. A teď vám zahráme písničku, kterou složil Billy Dixon, prosadili Bo Diddley, ale my jsme si udělali takovou verzi dle nizozemského bluesmana Hanse Tessinka a Petr nám řekne, jak se ta písnička jmenuje. You can't judge book by look at on the cover. Že nesuď knihu podle obalu. A já vždycky říkám lidem, když hrajeme pro lidi, tak jim říkám, že nesuďte lidi podle toho, jak vypadají, ale jestli jsou uvnitř. Něco na tom bude, protože já sama jsem se s tím setkala, že lidi mě občas odsoudili. Nevím sice proč, protože já jsem takový dobrák. Ale je to tak, hodně lidí se tím někdy řídějí, že dají na první dojem, než aby toho člověka nejdřív poznali. Takže can't judge. A já tady mám u sebe tablet, takže když se chcete na něco zeptat nebo máte nějaké přání, tak já se tam občas podívám a budu reagovat. Zdravím do Popradu a taky zdravíme Zdenku Hotovou do Kadaně. Ahoj Zdení. Thank you.
can judge an apple by looking at the tree. You can judge honey by looking at the bee. You can judge sister by looking at the brother. You can judge book by looking on the cover. Oh, can't you see? Oh, you misjudged me. Oh, I look like a farmer, but a lover. You can judge book by looking on the cover. By looking at the king, you can judge woman by looking at her man. You can judge sister by looking at the brother. You can judge book by looking on the cover. Oh, can't you see? Oh, you misjudged me. Oh, I look like a farmer, but I'm a lover. You can judge book by looking on the cover. Sister by looking at the brother. You can judge book by looking on the cover. Oh, can't you see? Oh, you misjudged me. Oh, I look like a farmer, but I'm a lover. You can judge book by looking at the cover. Oh, can't you see? Děkujeme moc. No tak Bobku, něco by si mohl říct ty, co nám lidi píšou. Doufám, že na nás někdo koukáte, že nejsme úplně sami. Pozdravujeme Růženku Šípkovou. No Růženku, ahoj, ty jsi skvělá, na tebe rádi vzpomínáme. To bylo skvělý v Trnavě, když jsme hráli venku na ulici. No jinak letošní rok bude takový trošku skromnější. Doufám, že se to aspoň v létě nebo aspoň na podzim uvolní, protože máme tam nějaký koncerty, taky plánujeme bluesový festival tady v Knaku, měl by být v listopadu, tak doufáme, že se to povede a taky bude týden předtím zase v listopadu v Bílině bluesový festival, 15. ročník, takže doufám, že letos nám ten virus nepřekazí výročí festivalu a jinak měli jsme mít docela hodně koncertů teďkom. Já jednak se Steve Claytonem, pak jsme měli mít tady s Petrou a s malým čňůru na Moravě, ve Svýcarsku, Německu, to bohužel všechno padlo. Tak doufám, že aspoň na ten podzim to bude lepší. No lidi, držte se. Hlavně ať jste všichni zdraví. Nebudu říkat, ať nosíte roušky, to už je samozřejmost. My je dneska nemáme, protože my jsme rodina. Takže naštěstí dneska můžeme hrát bez roušek, je to super. Si připadáme aspoň jako doma. A zase jako trošku normálně. A zahrajeme vám teď písničku, kterou jsem kdysi napsala, když jsem ještě tenkrát chodila na zpěv k Janě Koupkový.
A ta písnička vznikla tak, že jsem si přečetla u Jany v jedné knížce, co mi dala vybrat, jeden slogan. A tam bylo napsáno, což pak se vám to nelíbí. A takhle vlastně ta písnička vznikla. A díky této písničce s náma dokonce hrál i skvělý basista Fedor Fresha, se kterým jsme ještě stihli natočit CDčko. On tu písničku měl moc rád. Takže což pak se vám to nelíbí. Zdravíme Vaška nějakého 100 metrů od nás. Není to? A Pavel Hospodář. Tak. Jo. Ten už by tady byl s foťákem, no. Škoda. Slunce den rozsvítí a noc ho zasíná. Spousta lidí žije a spousta umírá. To nikdo nezmění a tak to musí být. Mohl by každej snad. Všechno je černý, já nebo bílý, někdo je klidný a někdo šílí. Nebe je modrý, já nebo šedivý, což pak se vám to nelíbí. Oči mám mokrý od pláče, zas někdo jiný a zapláče. Cítím se skvěle najednou, směs se slunce nade mnou. Srdce mi bije pro tebe, letíme spolu do nebe. Do nebe. Všechno je černý, někdo je klidný a někdo šílí. Nebe je modrý a nebo šedivý, což pak se vám to nelíbí. Všechno je černý, já nebo bílý, někdo je klidný a někdo šílí. Nebe je modrý, a nebo šedivý, což pak se vám to nelíbí. Někdo je klidný,
Tak my doufáme, že se vám to aspoň trošku líbilo, že jsme vám takhle při neděli zvedli náladu a že nekoukáte všichni na Superstar, ale koukáte na livestream Knak. No, kdyby to bylo ve 12 a byli bychom Maďarsku, tak by říkali jo, aby to jsou lanota, že k dobrému obědu hraje dobrá muzika. No, vidíte. Já jsem si vzala Maďara, tak to mám takový pestřejší doma a je to fajn, aspoň je veselo. Ono teď se právě ukáže ty lidi, co jsou spolu málo, co spolu pracují, třeba jsou zvlášť, tak se ukáže, jak spolu teď vydržej. To bude rozvodu, co? To jsme si říkali, no. A my jsme právě spolu zvyklí, no, že my spolu hrajeme, pracujeme, takže my jsme spolu pořád, nás už nic nepřekvapí. Pozdravuji Blanku do Trutnova. Jinak, kdybyste chtěli podpořit naše trio, tak můžete si zakoupit naše CDčko, některé CDček, protože máme jich víc, na našich webových stránkách www.petrabornerova.com nebo www.bobekblues.com. Naleznete v sekci Music CDčka a je tam někde i kontakt na nás, tak tam napíšete, tak můžeme poslat třeba poštou. Třeba poslední CDčko, které je zajímavé v tom, že obal vznikl v Teplicích a dělal ho Pavel Kreml. CDčko vydal teplický takový fanda do muziky a má vydavatelství Pavel Hruška. A je to CDčko, které jsme natočili s legendárním Fedorem Freshem v roce 2018. Nebylo to ani v plánu vydat, ale Fedor nás náhle opustil, do hudebního nebe odešel. A pak jsme se rozhodli, že by to byla hezká památka, takže jsme živý koncert, který vůbec nebyl upravován, jenom trošku zvukově. Takže je tam i povídání o tom, jak jsme se seznámili s Fedorem a jak jsme spolu hráli, takže jestli chcete takovou památku, tak má to krásný obal teda. Mně se teda obal líbí víc než muzika. A kdybyste měli zájem, tak anebo jiný CDčka máme, tak na našich webových stránkách se můžete podívat a případně si objednat. A bylo to takový krásný osudový setkání s tím Fedorem, protože my jsme si ho jakoby nezaplatili jako hráče, protože bychom se asi nedoplatili. Na to bychom si asi museli vzít velký úvěr nebo hypotéku. Ale my jsme se s ním seznámili úplně náhodou, že on nás přišel nazvučit přes jednoho kamaráda do Bratislavy. A tak se mu líbilo, jak náš kluk bubnuje. A možná se mu líbilo i jak hrajeme a co hrajeme. A on nám zavolal a řekl, že se hlásí do služby a začal takhle s náma hrát. A bylo to strašně nádherný období a je velká škoda, že to trvalo tak krátce, že on tak brzo odešel do toho hudebního nebe. To nás moc mrzí. A když si se chcete dozvědět něco víc ještě, co povídal, tak si kupte CDčko. Jinak ještě pozdravuji Vírku. Ledové blues bude, ale později. Takže teď vám zahrajeme písničku, kterou nám složil náš bývalý baskytarista Bornemisza Aram a kytarista Benke Zsolt z Budapešti. A písnička se jmenuje Chase a Face. Your chase of face, a race is on and on. Your chase of face, a race is on and on. Now nature crying flies so high, sometimes a rise, sometimes a fall. You try to hide around the fire zone. You try to hide around the fire zone. Now need you cry, fly so high,
Zahrajeme písničku od našeho oblíbence. Písnička se jmenuje Everything I Need. Teď si lidi uvědomějí, co vlastně všechno v životě potřebují. Vždycky, když přijde nějaká takováhle krize a špatná doba, tak lidi začnou uvažovat úplně jinak a začnou si vážit úplně jiných věcí. A já doufám, že si z toho všichni něco odnesete a začnete třeba o svém životě přemýšlet úplně jinak. A nebojte, ono to bude dobrý, ono to odezní a bude klid. I ta vláda by mohla odeznít. Tak další písnička je od našeho oblíbence, kterou jsme měli možnost v loni vidět v Praze. A díky pořadatelům, našim kamarádům, se nám povedlo i se seznámit osobně s americkým bluesmanem Kevinem Moorem. Říká si Kevin Moore.
Tak a já se budu muset napít nějaký živý vody. Jinak Tomášku užívá si doma, ve školy. Ale ne, určitě většina dětí by se do školy rádo vrátilo, protože doma je nuda, pořád to samý dokola, ani ven nemůžeme, viď? Ale úkolů teda dostali hodně, teda si zopakujeme, všichni oba s Petrou si zopakuje matematiku i literaturu. Už to nějak nezvládáme. Už by mohli jít zpátky do školy, bylo by to i pro nás vysvobození. Že pro ty rodiče, co makají a ještě se musí doma učit s dětma, tak to je opravdu náročný teda. Viď? Tak a co vám teď zahrajeme? Nevím. Tahle písnička se jmenuje Nevím, protože Tomáš mi jednou řekl, hele, měla by si něco zase napsat. A já říkám, no já nevím. A on říkal, tak já mám takovou melodii, tak to zkus. Tak vznikla písnička Nevím. Co hrajeme? Nevím. Jinak, jestli se chcete něco ptát, tak klidně se ptejte, já rádi odpovíme. Pozdravujeme Moniku Lahelovou. Jo, to je Monča, ta pracovala v AGC, já nevím, to asi nesmím říkat, že jo? Ten název firmy. Ostatní neznám. Máš větší fanklub než já, víš tak. No vidíš. Ptá se na svýho spolužáka Matěje, tak nevíme, doufám, že se na něj dívá. Matěj, jestli seš tam, tak něco napíš. Něco hezkýho, bez gramatických chyb.
to byla písnička, nevím. A teď přijde písnička, kterou jsme si taky napsali sami a vznikla v té době, když jsem byla na mateřský dovolený. A to jsem se vrátila z Prahy, kde jsem i pracovala a žila. A najednou jsem byla zpátky na severu Čech a hledala jsem si práci. A bylo to strašně těžké si najít něco jako normálního. A už jsem měla takové depky, tak jsem napsala písničku, která se jmenuje Moje město a je to o mém rodném městě Bílině. Ale ty jsi se nenarodila v Bílině. Já jsem se narodila v Duchcově, ale žiju od malinka v Bílině. Takže to beru jako moje rodné město a tam jsem se i vrátila. A teď jsem náhodou fakt ráda, že tam jsme. A vlastně i s manželem, protože on je z jižního Slovenska, z Komárna, takže to je kus cesty. A vůbec si nepomyslel teda, že bude někdy bydlet tady na severu Čech s náma, viď? Protože on je napůl Maďar. Já jsem Vyšegrádská čtyřka, bych mohl na sebe žárat grant, protože jsem Maďar ze Slovenska, žijící v Čechách s polským příjmením. Takže asi si podám grant. Jsme taková veselá rodina, já mám zase předky v Německu, takže máme tam hodně teda kořenů dohromady všeho možného. Moje město. To. A co bychom ještě mohli zahrát? Zdravíme Humphreyho do Komárna. To je Tomáškovo dědeček.
On se jmenuje Jan Tomáš Bobrovnický, ale od asi jeho puberty, možná, já nevím, jak to bylo, ale mu říkají Humphrey, protože on je skvělý bubeník, muzikant, který teda už je v důchodu a nemá s kým hrát, to je škoda. Kdyby jsme tam bydleli, tak by asi hrál možná i s náma, ale je pravda, že náš kluk hraje na bicí, takže už by ho za to asi nepustil. Takže zdravíme, dědu. És üdvözlet mindenkit Magyarországon, Bobrovnický Robertet is. To byla maďarština, kdyby nikdo neviděl. Szia. Tak, my jsme si napsali playlist, většinou se vždy napíšeme a nikdy ho nedodržujeme, protože mladé nám to pořád mění. Koukám na hodinky, máme hrát asi hodinu a dáme teda Cestu? Nebo Perpetual? Perpetual. Tak dáme písničku, kterou máme oba moc rádi a kterou posloucháme v autě. Vždycky někoho posloucháme, někoho máme rádi a strašně se nám to tak líbí, že se to snažíme naučit, teda po svým, aby se to aspoň trošku podobalo originálu. A tohle je Cap Mo, viď? Já si vždycky pletu Erika Bibba s Cap Mem, když si najdete na internetu Erik Bibb a Cap Mo, tak oni prostě mají něco společného, já nevím sice co. Ale oni dva se mi prostě pletou, protože oni hrajou podobnou muziku. Společného mají to, že jsou to oba skvělí písničkáři. Černoši. Tomášek si zatím přečte ten chat, viď? Hledáš tam toho Matěje pořád, viď? Já doufám, že někdy přijdete taky někdo na náš koncert, až tato ošklivá karanténa skončí a budeme se moc vidět nejenom přes ten internet, ale i osobně, protože
To je úplně něco jiného samozřejmě. A my jsme moc rádi, že na nás dneska koukáte, že tím podpoříte Knak Teplice a tím i nás, protože my jsme fakt strašně rádi, že nám dali tady prostor, že si tady dneska můžeme zahrát. Zahrajeme zase vlastní písničku. Jinak připomínám, že můžete podpořit hudební klub Knak. Informace naleznete na facebookových stránkách, buď převodem na účet nebo přes HitHit. A tím, že podpoříte hudební klub Knak, podpoříte taky kapely, protože dělají takhle úžasnou věc. Tenhle ten stream a až to bude možné, budou pokračovat v koncertech tady. Je to úžasný prostor, ojedinělý prostor tady. Myslím, že i v České republice, že kdokoliv tady byl, tak všem se tady líbilo. Takže děkujeme všem, kteří dělají tenhle ten stream, celému štábu a Petrovi, že to celé uspořádal. No, klobouk dolů před nima. Jinak tuto písničku, text jsem si napsala sama a muziku k tomu zkomponoval náš kamarád, výborný kytarista, jazzman Miloš Železňák. Tak kdyby se koukal, tak ho zdravím. Možná, že se třeba i podívá zpětně. Na dálku vám moc děkujeme a my vám teď zahrajeme písničku od Rolling Stones. Tomáš si vždycky dělá srandu, když hrajeme, říkám, máte rádi Beatles? A jo, ale my budeme hrát Rolling Stones. Já jsem nikdy Rolling Stones moc neposlouchala, že bych byla velký fanda, ale tahle písnička,
Tahle písnička se mi moc líbí a my jsme si ji upravili podle sebe. Je to super i veřejná zkouška tohleto, protože my jsme strašně dlouho hledali zkušebnu. Kdo nám nechce nic pronajmout. A dneska jsme zabili dvě mouchy jednou ranou. Máme koncert a ještě si pořádně zaskoušíme, protože my bydlíme v bytě, nemáme bohužel barák.
takže musíme zkoušet jenom akusticky a to samozřejmě není ono. A většinou se nám vždycky hrát jenom večer a to už by sousedi asi nerozdejchali. No, ale máme tak čas na dvě písničky, takže no. Co vybereme? Lednový blues si někdo přál, že jo? Kdo by si chtěl hrát? Lednový blues. To jsme hráli. Jo, a nechceš take my hand? Takový, ne, driving wheel. Jo. Dobře, tak dáme pro Zdenku Otovou, protože ona je naše taková strašně milá, hodná faninka. Ona miluje blues a já vždycky tuhle tu písničku věnuju jí, protože ona si ji prostě zaslouží. Takže čau Zdeni a užij si to i přes kameru. I wanna tell you about my baby. I wanna tell you about my baby. Every time he walks, I shake it like a leaf, shake it on the tree. Thank you.
Děkujeme vám moc, že jste nás dneska sledovali, že jste podpořili KNAK. A my se s váma rozloučíme písničkou, která se jmenuje Lednový blues. Já už tu písničku strašně dlouho zpívám, tak doufám, že ji neskazím. Ale zpívala jsem ji s mojí první bluesovou kapelou, kterou jsem si našla přes inzerát. Oni si teda našli mě přes inzerát a jmenovali jsme se Hands Free Blues. A mám na tuhle písničku fakt hezký vzpomínky. A prostě lednový blues. Jirka se ptá, kdy se uvidíme v Popradě. No, až otevřou hranice, obávám se, že letos asi nikam nepojedeme. Doufáme, že otevřou hranice alespoň na Slovensku, abychom mohli za rodinou a třeba v létě na nějakou dovolenou a třeba zrovna do Tater, takže... No, Věruško, měj se krásně, moc tě zdravíme z Teplic. Se podívám, že když někdo nepsal... Zdravíme všechny a opravdu rozloučíme se touhle písničkou. Naše webové stránky www.petrabornerova.com nebo www.bobekblues.com nebo stránky našeho spolku www.puremusic.cz. Uvidíte taky akce, které plánujeme pořádat v Bílině nebo v Teplicích. Mějte se hezky, buďte všichni zdraví a držte se a ono to dobře dopadne, nebojte. A venku padá mokrej sníh. Je ráno a venku padá mokrej sníh. Zima podala mě oknem navští venku a mě přešel smích. To je tím, že je leden, ten měsíc si chraví. To je tím, že je leden, ten měsíc nezvíří.
jen jaro je rád. Ahoj. Mějte se krásně, čau.